Krásky, vítám vás u dnešního videa a jelikož minulý video The Sims, hraní The Sims mělo obrovský úspěch, což jsem fakt nečekala, prostě takových mega komentářů, jako jo, tož dál, fakt jsem toho nečekala, že by vás to mohlo bavit, jen to byl takový nápad, že bych to mohla zkusit a zahrát si na Let's Playerku. No a nějak se to chytlo, tak teda tady je teda druhý díl a dneska začneme teda zařizovat a stavět. Tak, prostě, to je část, která mě z toho celého The Sims baví úplně nejvíc, ani ne tak to hraní, jako prostě si vyhrát s těma místnostma a prostě všechno zařídit. Mě to prostě strašně baví. Já vždycky ráda ten dekor. No a můžeme jít na to. Dáme si naše picovy. Jo. A čekáme. Já teda budu dneska mluvit víc nahlas. Já se ale, mě právě minule připadalo, že strašně řvu. Jak mám to sluchátko. Ale evidentně jako jsem mluvila hrozně potichu. Takže dneska budu řvat ještě víc. A teď mi fakt přijde, že strašně řvu. Tak normálně. Dobře. Tak jo. Tak snad dneska už mě uslyšíte trochu líp. Pořád to bude šumně, protože jako je docela těžký spojit, aby to navazovalo na ten program, aby navazoval obraz k tomu. A ještě zvuk, já myslím, že slyšíte to jakž tak dobře, jen prostě to šumění se dá trochu vydržet. Když to nepustíte tak nahlas, tak to tak nešumí a myslím, že pořád je mě slyšet. Já jsem to upravovala lehce stišený a prostě rozuměla jsem si a šlo to. Máme tady teda nějaký baráčky a já chci nějaký volnou parcelku, nějakou pěknou, nějakou hezkou, je něco volného, něco hezkého. Mně se docela líbí tohle. To je takový hezký u lesa. Počkat, jdeme si ještě někam sem. Je tady tohle taky docela hezký. Ne, to se mi nejlíbí. Mně se líbí tady to. Tak který? Ať nejsme zase tak úplně extrémně odříznutí, tak vezmeme Ficovi. A moment. Budeme tam? Hej, jak se tam může? Já teďka nevím, jak se to... Koupíme. No sláva. Jsem si úplně fakt blbá. Takovou dobu mi to trvalo. No, tak jdem tam, ne? Jdem tam. Jak to tam? Jsem to pojďme úplně, nevím. Ne, my chceme sem. Tak. Já nejdřív pošlu. Jo, mimochodem. Minule jsem dělala takový menší error, pokud jste si všimli, tak když jsem tvořila pejsky, tak ten druhý měl být jakože pejsek. Tak nějak jsem to nezměnila a má jméno pejska, ale je to fenka. Takže budu mít asi lesbičky. To jsem úplně jako nechtěla, jsem chtěla štěňátko. Možná toho jednoho teda prodáme a koupíme si jinýho. Ježíš. Jděte sem, ať tady nepřekážíte. Můžeme jít teda stavět. To tu taky překáží. Všechno někomu úplně do boku. A to nepřekáží. Tak. Když to mám tak obrovský pozemek. No jo. Asi věděli, že budu hrát já. Tak. Jdeme na to. Já pevně budu dělat asi nějakou jako kuchyň, v té já se vyžívám prostě nejvíc. To je moje. Poprčit. Jsem si fakt dlouho nehrál.
chceme tady nějakou kuchyňku. Tohle stěnu. Velkou kuchyň, která je všechno velký. No tak. Trošku si začítujeme. No, teď jak to bylo. Možná toto. Mám. Dobré. Tak tohle bude teda moje kuchyň, jo? Já to vždycky dělám takhle po místnostech, protože já mě snažím, když, já nevím, jak to může někdo hrát třeba jako takhle, jo? A já to potřebuji mít takhle zvedlý ty zdi. Mně se to pak jinak nelíbí. Tak, okna. Chceme okno, tam není tma. Takže dáme okno nějaký obyčejný. Nestačí se tohle. Jo, to by šlo. Tak, tam tu kuchyňskou linku, takže to nechám tak. A ještě sem dáme jedno okno. To by šlo. Tak. No právě to asi mít úplně nebudeme, takže to chce nějakou podlahu. A já tam zatím dám jen tak provizorně tady toto. Jo, to je jenom prostě provizorní zatím, to se pak bude dodělat. Já nevím ještě, jakou barvu budu dělat, takže jdeme do neutrálu. Víte, dobrý. Tak, tohle je můj základ. A teďka se teda vrhnu na zařizování. Já už jsem si fakt nehrála, to poznat, že? Já chci teda nějakou kuchyňskou linku, nějaký pěkný, jo. Takže si tady nějaký povrchy a jakou si dáme linku, nějakou hezkou. Co tohle? Co to vypadá? Je to docela pěkno. Jo, tak tohle. Taky není špatná. Bo toto. Ježiš, tady by už vím, co budu mít koupelně. Tak, já nevím, tohle je tak hezký. Jo, to je tamhle k tomu. Aha. No dobře, tak dáme tady toto. Tak, tu dáme jeden. Celý pět tady. Tady bych chtěla asi ledničku, tam by mohla být lednička. Počkej, já nemám spodok. Spodok tu? Spodok tu? Tady mám spodok? Ne. Já chci ledničku a sem tam sporák. Nějaký. Sporák, to bude tady. Spotřebič. A chci nějaký moderní. Já nevím, možná tady nějaký, který k tomu třeba jako patří, to je co? Myčka. Ta hnusná myčka. Je to nějaké pěkné. Co toto? Tohle se tam vůbec, ale vůbec nehodí. To už asi víc. Ale tohle k tomu možná patří. Jo, to vypadá dobře. Tak nějakou ledničku. Na talíři, že? Ne. Toto. Když ho přebarvím, tak já myslím, že bude oka. A ještě nemám myčku. Chceme myčku. Nebo to budou mít ručně? Jinak makaj. Budou mít ručně. Tak, nějaký kávovárek. Kávovárek? Kávovárek. Nemáme? Nějaký malý, to mi tady prapodivně, to je hrozně obrovský. My nemáme kávomaker. Automatický kávovárek, jo. To by šlo. A tady máme co? Odpaďák. Ten se taky šikne. Tak který je odpaďák? Jezus, to je malický odpaďáček. Tak. To by byl. Jo. Chceme teda nějaký jako dřez.
Tak dáme dřez. To bude tady. A nějaký, co by se tam třeba hodil, by byl fajn. Co tohle? Asi nepůjde. Co? Tohle? Ježíš, co je to? Ne. Tohle? Jo. Ten vypadá fajn. Tak, budu mít ručně. A teď jsou nějaké skříňačky, protože mi se to hrozně líbí a nevím, jak mám najít. Jo, je tady. Skříně. Nějaká, která k tomu patří. Tahle k tomu patří. Jo, yes. Jo, to se mi líbí. No, he? No, teď to chci. To je šický teda. Tak se to dělá. Tady je rohová. Prosím, jak nám to jde. Tak vidíme, to je to nějaký omyl. To je zostava rohová, tu nechcem. Já ale tady mám něco, nějakou věc s košikama. Berem košiky, berem všechno. Tohle k tomu půjde. Já. Takže takhle vypadá naše linka. Myslím, že pěkný. Tady bych chtěla jako stůl. Tak se sám to vejde. To se neví. Moc velký, něco o něco menší. Něco o něco. Ne, to mi nejde k tomu modernímu stylu. No klíč tohle. Tady hezky. Za prostředka. Já dám ho takhle hezky ke zdi. Tak, nějaký židle. Já to ještě upravím třeba ty barvy, jo? To není konečná verze. Protože já se s tím ráda hraju. Mě to prostě baví, co tohle nosí si. Čekám, a to bude ještě bonču. Tak, co tohle? Líbí se mi? No kumla. Necháme tohle. A bude to teda pro čtyři osoby. Prčíc, to funguje. Ježišmarja. Já se nemůžu trefit, jak to mám zapnutý. Ten čít. Tak, ještě tady. Ha, dobré. Ještě? Jak to vypadá? Není to nějaký pokřivený? No jako jo, no. Tady tam vzadu možná. Je. To nějaký divný. Tak. Tam, že tam budu moc blízt. Se pozná. Jo. Kytku. Mně nikde nesmí chybět tuniky trek. Chceme kytičku. My všude a vždycky. Co to tady? Anna. Tady tu třeba na stůl, teď ho ani nevidím, jako blechl. Takovou pěkně šikytičku. Ježiš, to je zase nějaký obrovský, to nechci. Něco mezi tím by nebylo. Moment, to mělo to skrz stůl, tohle. Ale jsem, kdyby to mohlo být. Ne, tam jsou taky něco. Já potřebuju prostě stůl. Toto? Co to je za... Jsme tak škaredej. My... Tak jsem koupil tu kytičku na stůl. Prčit, to tady žena není. Jaká hezká kytka. Tady nějaká bude a to bylo. Tahle. No, ta není tak by... Dobře, je, ale mě se líbí. Že nemůžu se trefit. Tak to je. A je trochu větší, ale hezká. By měla takovou nějakou mrňavou hezkou. Ne, kde? Jsem slepá. Zase nějaký smetek. I když. Ne. Jasně, tuhle. Tak to velký. Tu dám sem. Do odpadňáku. Tahle nás tu bude perfekt. Do prčíc, já znám si trefit. No. Občas mě ten čít sere, ale... Pardon. Ale dobrý. Tak, potřebuji nějaký světlo a požární hlásič. Víme, jak oni vařej. Takže chceme požární hlásič. Nutnej. To si pamatujte. To je prostě nutnost. Elektronika to je, aha. To je něčí potřebič. Tak, kde to je? Tady. A díky našemu cheatu to můžeme strčit úplně kamkoliv.
Ne, dáme to tady na ten dobrý sporák. No to je hnusný. Teď schováme trochu. Tak. Jo. Hodiny. Tik tak. Tik sem. Tik tam, tik sem. To světlo, protože mně přijde, že tady je hrozná tma. A já to nesnáším takový přítmý divný. To se mi nepáčí. Tak jo. Já se mluvím potichu, že já se tady zase mám něco pro sebe, protože já fakt nejsem zvyklá u toho mluvit, takže to si musím zvyknout, pokud se teda další teda díly, jestli vás to pak baví. Mě to občas jako trvá hrozně. Protože co jsem chtěla? Světlo, že jo? No, já jsem mluvila o něčem jiným. A tady bylo takový dobrý nástěnný světlo, který nebylo skoro vidět. A bylo pak dobrý. Zkusíme toto. Jasně, to je úplně boží světlo. No podívejte, jak se tam krásně rozsvítilo. Tak, to je dobrý světlo. To se mi líbí. A ještě nějaký lustr dáme, ať je tam pořádné světlo. Nějaký hezký. Je tohle hezký lustr. Jako byl by. No, takhle. To je jedno. A já bych to dala fakt všechno tak do té tmavé barvy, to se mi fakt jako líbí. Bejt. Tak, nějakou záclonu by to chtělo. Nebo něco takového závěr, záclon, profuk. Něco hezčího, co to? To tam jako nějak úplně nesedče. Okno, ne? Něco širšího to chce. Ježíš, já myslím, že to je zápis. To nechci. To tohle. Já. A počkej, ještě se podívám tady na to. No. No fuj, ta barva. A to je jedna, co jsem tak asi nechala. To je už tak obrovský. Tohle. Myslím, že tam fakt nechám tohle. Když to úplně nesedí. Je to jedno. A nevypadá to z té blbě. Jasně. Podlahu. Teď už změníme podlahu. A fuj. Fuj. Teď mě nevím, kdy teda jako úplně. Co bych tam dala jako nějakou bílou podlahu? Nebyla by fajn. To je hnusný. To se mi vůbec nelíbí. Jsou nějaký koberce, co bílej. Tady ten úplně obyčejný a vypadá super. Tady jdem nějaký koberec, bude to OK. Tak, nějakou stěnu. Hezkou, vymalovanou. Mohl by mohla být ono. Ježíš, co je to? Ne. Já na tom nechci žádné vzory. Opravdu ne. Nebo jenom takhle bych to nechala. Prostě čistě bílý. Možná jo. A ještě teda, já zkusím tam najít nějaký pěkný koberec. Taky hrozně holý mě to přijde. Ne, ta podlaha. Ještě změníme tu podlahu. Tak. Asi nějaký červený k tomu. Ne. A tohle není jako tak úplně špatný. Až dám to tam třeba to je taky divný, jako dáme to koberec do kuchyně, jo. Já myslím, že to není koberec. Na mě zkusí takový útulnější. Zkusíme ještě teda ten koberec nějaký sehnat. Koberečka. Co to je za hadr, škaredej? Tam teda opravdu nechci.
No ne. Měli by motýlka? No, tak. To je ono, není tady žádný normální koberec. Super, to jsme přesně chtěli. To je nějaký hrozně mrňavý. A možná tam přece jenom šoupnu tady tenhle, tam, že on je hrozně veliký. Mě poleze na trávu. Že jo, že mě leze na trávník. Já už to pojď vidím. Naleze? No to se divím. Taky mi to prolejzá barákem. Jo, takže tohle je moje kuchyňka. Hezká, skromná a pěkná. Jo, takže kuchyň máme hotovou.